zkumavky si připrav manganisem draselný. Zkumavku upevni v držáku šikmo ve stojanu. Zkumavku zahříváme opatrně po většině její délky. Téměř současně zapálíme špejly. Necháme mírně hořet a pak fouknutím uhasíme tak, aby zůstal žhnoucí konec. Jakmile uslyšíme praskání krystalu manganistánu ve zkumavce, zasuneme do ní žhnoucí konec špejle. Špejle se vznítí. Vytáhneme ji a plamen uhasíme. Žhnoucí konec opět vložíme do zkumavky. Vícekrát opakujeme. To. Když se žhnoucí špejle ve zkumavce již nehoří, znamená to, že už všechen manganistán ve zkumavce rozložil. Už. Zahřívání zkumavky ukončíme. Ze zkumavky sypeme v malých dávkách vzniklý mangan na hladinu vody. Zelené zbarvení vznikajícího roztoku se mění ve fialové. Tento jev se nazývá chameleon mineralis.